Přátelé, dobrý večer. Za mě pořád sobota 4.3.2023, 17.39 hodin. Udělal jsem si takovou menší pauzičku, trochu jsem si poklidil v bytě a tak. No a teďka jdu teda, jak jsem slíbil v minulém videu, pořešit toho Zrska, jestli se může vrátit na ten Neuhof. To se mi líbí tady tohle, ten artwork se mi líbí. Výtvarně a graficky je ta hra super. Designově... Myslím, si to mám střihnout tady pěšky, že bych si to tady odhalil a asi to udělám přímo na jich. Sever, jich. Můžu se tady vyspat někde? Ne, co? A kde má to? Ale že nepotkávám žádný bandity, kumány ani nic takového. No ani jsem to nedořekl, už tam byli. To je hostinec na Mítince. Jsem nějaký zakrvácený. Chtělo by to si opláchnout tlamu. Zpátky na cestu nejlépe. Mám na to už měl být teda ten Neuhof, jo? No. Pak to stříhnu přímo na sever z Neuhofu. Ježíš Maria. Yeah.
Jestli tady někde opáchnout, je tady někde káď s vodou tady. Ale, koho pak nám to sem čerti nesou? Já šel hledat toho kluka. A neobtěžoval ses to nikomu říct? Šel jsem po stopě, aby nevychladla. A co, kdyby ti tam někdo podříz krk, už bychom tě nikdy nenašli, protože s nikomu neřekl, jdeš. A kdyby se pan Racek ptal, tak bych mu mohl říct akorát kulový. Nemám ponětí, pane Racku, nikomu nic neřek a vypařil se. Říkal protože se, já jsem to loudoval. Domů. Nenapadlo by mě, že se chce nechat zabít. Já... Ticho! Nevím, kde jsi přišel na to, že můžeš mluvit, když ti předávám vojenskou moudrost. Ty máš dělat, co ti říkám a mluvit, když se tě zeptám a nemizet si, jak se ti zlíbí. Nejradši bych tě nakopal a poslal zpátky. Jenže je pravda, že seš jen zasranej vidlák a nikdo ti neřek, jak se správně vojákuje. Takže to s tebou prubnu ještě jednou. Ale Bůh tě chraň, jestli tohle provedeš znova. Při nejlepším tě nechám zbičovat a zavřít doklady. Klidně tě nechám pověsit za dezerci, jasný? Takže to máme za sebou. Doufám, že v tom máš konečně jasno. Všechno jsem ti řekl, teď vyklop, s čím jsi přišel. Našel jsem Zrska a zjistil situaci. Mluv, sakra! Zrzek utek, protože jednoho labku poznal. A bál se, že se pro něj vrátí. No a měl pravdu. Vyptávali se po něm. Takže jak se jmenuje? Jméno nezná. Mluvil o kulhavci z Úžic? Dobře. Úžice budou tvoje starost, když jsi to takhle vyběhal. My ostatní máme dost jiný práce, ale to ti řekne pan Racek. Mám tě za ním poslat. No, protože já jsem to loadnul, že jo, a jel jsem hnedka dolů, no. Mě mrzí. Dobrý ráno. Jde o Zrska. Mohl by se k nám vrátit, paní? Proč bych ho měla brát zpátky? Vždyť možná kvůli němu je můj muž po smrti. Co? A proč by jinak utíkal, ne? Neměl čistý svědomí, protože jim dal znamení. Chlapi říkali, že ho prej neviděli v posteli. To není pravda. Utek proto, že jednoho poznal a bál se, že se ho vrátí zabít. To jsou akorát výmluvy. Netroufli by se vrátit. Jenže se vrátil ještě ten den. Kdyby neutek, on a všichni ostatní by zemřeli. Proč? Proč by to dělali? Proč ne? Pár lidí už zabili, tak proč ne další? A toho teď mám vzít zpátky? Co když pro něj zas přijdou a zabijou přitom jednu z mých dcer? O ty bastardy, co ho hledali, je už postaráno. Nemají důvod sem znova chodit. A co zemsty? Nevezmu ho. Msty bych se nebál. Ti, co šli po Zrskovi, jsou v pánu. A nikdo jiný to neví. Ale co když se to nějak doví? Leda, že by se jim o tom zdálo. A navíc bych řekl, že teď budou mít trochu jiný starosti. No, dobrá. Tak ať se teda vrátí. Ale běda, jestli s ním budou nějaký problémy. Měj se. Tak. Dobře, já jsem tam vyloupil, že je tu truhlu. Přemýšlím, jak to bylo, já jsem vyloupil tu truhlu a ona mě u toho viděla, nebo jsem páčil dveře, nebo něco takového jsem dělal. A pak jsem dal reload a už jsem to nikomu neřekl, že odjíždím. Dobrý, tady stačí jet po té cestě nahoru. Yeah.
Hele. Oběšenci. Nic moc teda. Nehoda. Ha. Myslela taková nehoda, oběsil jsem dva lidi. Jsme na tom. Tak tady je zrsková bouda. A zrzek tady bude teďka ubodanej. Nebude. Můžeš se vrátit. Dalo mi práci je přemluvit, tak si to tam hned neposer. Děkuju ti. Něco bych ti dal, ale pořádně nic nemám. Ledaže, až zas půjdeš někdy kolem Neuhofu, tak se zastav a já ti ukážu něco s koňma, jo? Apal. Já se pám, co tady máš v truhle, příteli. Co mám teď dělat? Nahlásit panu Rackovi průběh pátrání. Jdem na to. Když možná... Ne.
funí, jak kdyby se to mohlo. Prdele. Má kopí. Ani dobrý. Takhle menší sázka. Co říkáš? Co bys řekl na menší sázku, člověče? Záleží na tom. Sázka o co? Je to jednoduchý. Dám ti hádanku a když ji uhodneš, dostaneš zpátky dvojnásobek sázky. Když neuhodneš, sázku si nechám. Kdo vlastně seš? Já? Nikdo důležitý. To si buď jistý, člověče. Chodím po světě, sbírám hádanky, příběhy, někdy almužny. Žiju ode dne ke dni. Ale dost mýho blábolení. Nechtěl bys si zahádat? To zní dobře. Pojďme na to. Tak, dobře poslouchej. V hodovní síni stojí na tabuli 10 svící. Najednou prudký vítr rozrazí okno a sfoukne 2 svíce. O něco později zhasne další svíce, sloužící proto v místnosti zavře okno. Žádný další tak vítr nesfoukne. Kolik svící, který může znovu zapálit, najde ráno sloužící v hodovní síni? Jelikož jsem cheater, tak jsem si to našel. Ale dáme to zopakovat, jo? Zopakuj to. Beze všeho. V hodovní síni stojí na tabuli 10 svící. Najednou prudký vítr rozrazí okno a sfoukne 2 svíce. O něco později zhasne další svíce, sloužící proto v místnosti zavře okno. Žádný další tak vítr nesfoukne. Kolik svící, který může znovu zapálit, najde ráno sloužící v hodovní síni? No, to jsou ty 3, co mi chybíjou. To je aj ta správná odpověď. 3. Správná odpověď. 3 sfoukne vítr, ale 7 jich do rána úplně schoří. Jasně. Takže druhý den jdou zapálit zas už jen ty 3. No nic, co se dá dělat. Tady je tvých 10 grošů. Užij si je ve zdraví. Třeba se zase někdy uvidíme. Možná to uděláme. Díky. Tak, to je pan Racek Kobila. Hej. Chvála Kristu, s čím jsi za mnou přišel? Pane, našel jsem stopu ohledně těch labků. Výborně, pan Bernard už mi řekl, co všechno se stalo, ale rád bych to slyšel i od tebe. Vše nebo jen to hlavní? Nechám to na tobě, co myslíš, že je důležité? Takže Zerzek, to je místní pacholek. Odsud utek a schovával se u uhlířů. Je jich kolem spousta.
Kolik kováren a hutí to asi musí vyživovat? To je pravda, ale k věci. Ano, pane. Dalo mi práci ho najít. Schovali ho a měli důvod. Chtěli ho zabít, protože poznal jednoho z těch lotrů. Řekni, co se tu stalo? Prý to nebyla jedna tlupa, ale dvě. No a jedna odmítla zabíjet. Asi chtěli jen krást a neschodli se. Pak se v lese porvali a jeden z nich umřel. Zbytek utekl. A ty jsi zjistil, kam šli, že? Ano, jeden z nich byl z Úžic. Vím toho dost, abych ho mohl poznat. Dobrá, ale to oni vědí taky. A jestli se budou chtít pomstit, nebo ho umlčet, tak aby se k němu nedostali dřív než ty. Takže všeho zanech a vyraž za ním. Zjistit, co ví, a pak s ním přijeď za mnou. Chystám se do tábora k mrchojedům, abych pomohl dohlížet na bezpečnost kraje. Ano, pane. Proč zrovna mrchojedy? Je to tak nějak ve středu dění, ne? Navíc v mrchojedech je další hřebčín. Myslíš si, pane, že to zkusí znova? Neřekl bych, že se pokusí o to též. Všichni si budou dávat větší pozor. A olupování samot není tak nebezpečné. Lidí je tam málo, samoty jsou všude a nedají se všechny uhlídat. Ale na samotách člověk stříbra moc nenajde. Nějaký groš a jídlo se tam najde. Kolik stříbra asi získali tady tím vražděním koní? Pravda. Kdyby je ukradli, mohli je prodat. Krásný koně. Správně. O stříbro jim nejde. Chtějí sem vnést jen teror. To je co? Strach. Strach tak velký, že pak ani nepípneš, když tě přijdou zabít. Ani nenapřáhneš ruku. Ani neutečeš. Budeš jen civět jako překvapené zvíře a čekat, až rána dopadne. A tomu my musíme zabránit. Mám novinky ohledně toho vyšetřování. Ano, tak povídej. Stopa vede do Úžic. Zjistil jsem, že by tam mohl být jeden z těch chlapků. Říkaj mu Kulhavej Lubo. Co jsem mu teď řekl? Dobře. A dál? To je vše, co se mi podařilo zjistit. Dobrá. Jakmile se dozvíš něco nového, dej mi vědět. Naschle. Tak, Kulhavej Luboš. Faktem je, že já teďka potřebuju dojet úplně někam jinam. Já mám plný sedlo totiž kradených věcí. A já se potřebuju dostat sem. A odevzdat ten quest. Mimochodem to mluvení, jak jsem na tom. Perkvárky na každé čtvrté úrovni, dobrý. Tady dobře, ale jo, k tomu mlináře se můžu naučit ještě to plížení lepší, že? Asi si jedu taky. Tady dole u řeky. Yeah.
Tak. Buď zdrav. Chtěl bych se naučit nenápadně jí plížit. Jasně. Zajímají mě pokročilejší techniky. Dobrá, ale zadarmo to nebude. Teď dobře poslouchej. Kurva, já jsem chtěl dát smluvání, no to je jedno. Zapomněl. Chtěl bych se naučit nenápadně jí plížit. Jasně. Chtěl bych se zdokonalit. To ale nejdřív musíš umět něco, co pilovat půjde. No, rozmyslím si to. Zatím s Bohem. Dobrý. Tak, tamhle jsou rata, je dobrý. Už to začínám znát po paměti. Muteční vrba. Tak, mlináři. Zdravíčko! Prej umíš otvírat zámky bez klíče. Naučil bys mě to? Beze všeho. Chtěl bych se zdokonalit. Nejdřív musíš umět. No. Bůh s tebou. Tak, dobrý. Počkej, já musím vzít vlastně všechno to, co mám v koňovi. Parťáci. Tak jsem naložený jak dva volové. Mis. No ale já tady nevidím, co je kradený a co ne. Proč? Jim. Aha. Uh-huh.
Dobrý. Jo, ty šípy tady ještě můžu nechat. V tom je bordel. Tak, nalezeno. Lopatu chci u sebe taky furt. Tak, kroužkovou košili. Tak, jeden prsten si můžu nechat. Budu dělat lepší dojem. Tak a zbraně. Jehla. Jehlu si dám do truhly. Všechno ostatní prodám. Okay. Dobrý. A teď se pomalu odeběru na náměstí. Velmi pomalu. Když já mám toho koně, uvidíme, jestli můžu na koně, když jsem přetížený. Jsem tak přetížený, že se nevyšvihnu na koně. No ale to bude procházka. Znova, není nic ukradeného. No tak jdem. Kolik je? Snad se tam stihnu dostat, než to pozavírají. Oni začnou zase v 10 dělat nebo někdy. Takže
Že se zdá, že ukradený zboží po čase přestane být kradený, když je dost dlouho schovaný někde. Otázka je, za jak dlouho. Čas 36, dobrý. No, tak opět příjemná procházka. Tak, jsme na úpatí. Jdem nahoru. Tady ta cesta jde podél. Já to fakt musím tady celý takhle obět, abych se dostal tady nahoru. Když tam je ta malá cestička, no. Za úkol teď. Tady najdi v úžicích. Co to je za kašpara tohle? Jako šprda. Dobrý den, co potřebuješ? Naschle. Pěkná podvečerní procházka. Půjka vysoko nad hlavou. Na výsledek prase. Nechci kecet, ale tato hudba mě fakt připomíná hudbu z Balduru, když se vejde do panského sídla. Z Balduru 2, který. Kde je ten vošoust? O všechno jsem přišel, o domu, o rodinu, o život. On? Pán Bůh pozdrav. Mám pro tebe peníze. To bude pazderat čumět, až zjistí, že mu chybějí. Část je tvoje, jak jsem slíbil. A rovnou mám další práci. No. Co ta další práce? Když se podíváš kolem sebe, uvidíš spoustu nuzáků, jako jsem já. Lidi, co nemají do huby a musí jít o žebrotě. Když se podíváš do ratají, uvidíš vyšňořený paničky s frňákem nahoru. Takový, co se starají jenom o svý a chudý lidi je nezajímají.
jedný takový paničky bys mohl opatřit almužnu nám všem tady. No. Almužnu pro všechny? Nebude to zrovna málo, ale udělám to. Nádhera. Za odměnu tě zas něco naučím a k tomu si budeš moc nechat část těch peněz. Bůh s tebou. Mějte slitování. Co je tady tohle toto? Ale quest tam je. No to se podívám pak, jdem to prodat. Pěkně stav nesmyslný. Zdravím. No. Pojďme si promluvit o ceně. Ale jistě. Stačí tolik? Tímhle mě nepřesvědčíš. Dobře tedy. Dobrý. Pečivo čerství z pece, kupujte! Česnek, mrkve, řepa, řetkev, cibule, všechno, co ze země roste, čerství, kupujte! Jen se podívejte, tyhle okudní... Pámu pozdrav. Hodně štěstí. Tak, tady to bude zajímavý. Počkej, boty. Broje, boty. Ten batvat si dám taky. Tak, koupí se na mě. Dobrý. Bůh tě opatruj.
Tak, OK. Rád bych se pobavil o té ceně. Proč ne? A co takhle? Tímhle mě vážně nepřesvědčíš. Spokojenej? Slušná sumička. Ještě trochu uber ze svých nároků a máme to. Dobře tedy. Per? Co se budu ještě táhnu? A ty luky. Nemůžu prodat luky. Brojíř. Proč jsem je tam neviděl? Koho můžu prodat luky? Mi řekni. Písař. Kupec, zkusím obyčejného kupce. Smeta. Na louky a motyku na pole. Co víc je třeba? Jen pojďte a kupujte. Uctivě zdravím. Čas 48. Hodně štěstí. Jo, počkej, ten luk. Vložit do košíku. Rád bych probral tu cenu. Ano? Já jsem idiot, já jsem ty věci mohl do koně, já jsem nemusel chodit pěšky. Že seš to ty? To je furt hodně. Dobře. A teď? To je blízko. Sníž cenu a plácnem si. Co bys řekl na tohle? To je blízko. Sníž cenu a plácnem si. Tohle beru. Cajk. Jo, to jsem chtěl do koně. Dvě na koně. Jo, ještě tady ty prsteny a poháry. Prsteny, poháry, levné víno. Uctivě zdravím. Prdele. Tak. Mrý. Asi.
a rád bych probral tu cenu. Ano? Spokojený? To je moc. Dřeš mě z kůže? Slušný. Ještě trochu uber ze svých nároků a máme to. No dobře, souhlasím. Cajk, a koně mám kde? Žrádlo dám do koně. Tak. Ostatní peníze, klíče, dveře od truhel. Do koně. Cajku. Tak, přátelé. Co tady máme dál? Zeptáme se tady hospodsky, jestli nepotřebuje někdo někde s něčím pomoct. Kde mám tady? No. Jsme na tom s odpočatostí 60. Dolu to bude chtít si tlehnout. Buď zdrav. Nevíš, jestli tady někdo s něčím nepotřebuje pomoct? Možná. Bertolt, náš místní lovčí, nedávno scháněl někoho na pomoc. Zkus to umět, jestli to ještě platí. Jo, a ještě něco. I když to možná není pro tebe, jedná se totiž o kata. Něco jsem tuhle zaslech. Ne, že by s ním tady někdo chtěl něco mít, ale o co více ho lidi štítěj, no, o to víc o něm drbou. Takže je to na tobě. Jo, a ještě něco. Ty seš ten syn kováře ze Skalice, že jo? To bys mohl být užitečný našemu richtáři. Sehnal nějakou práci pro Skalický, ale neví, jak ji mezi ně spravedlivě rozdělit. Zrovna včera si tu stěžoval. Nevíš, jestli tady někdo s něčím nepotřebuje? Nic mě nenapadá. Pán buď tě opatruj. Dobrý. Vedlejšáků plná prdel. Rataj. Přátelé, abych to viděl tak, že se sjedem dolů vyspat. Si chci podívat tady na ten quest. Kradní bohaté paničce 50 grošů, jo. A tím začnu další video. Půjdu krást, vyslíknu se ze zbroje a půjdu krást. Mám peněz. Skoro 2000, dobrý. Až tam je hrob, který chci vykopat. Dobrý. Aktivit tady máme dost, přátelé. Nemusíme se bát, že by nedošly aktivity. Tak. Počatost na 59, takže spát a uložit.
Tak, odpočato 100%. A tímhle se, přátelé, rozloučím s tímhle výdem 57, předtím jsem to trochu přetáhl, tak se mi to bude držet tak kolem ty hodinky, no a jak říkám, v dalším videu půjdeme tady loupit. Tak jo, tak se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Čau.